Méně zachycených případů, pořád ale hodně pacientů v nemocnicích. Nabízíme vám souhrn aktuálních informací a popíšeme, kdo je mezi hospitalizovanými. Přeji vám hezký večer. V nemocnicích jsou lidé s COVID-19 v různém stavu. 9% z nich je bez příznaků COVID-19. Ti mají zpravidla jiný závažný zdravotní problém, ale při příjmu jim vyšel pozitivní test. Z pohledu nemocnice je v lehkém stavu aktuálně necelá třetina hospitalizovaných. Jednat se může třeba o rizikové pacienty, u kterých se může situace rychle měnit. A je proto důležitý dohled lékařů. Nejvíc lidí je pak v nemocnici ve středním stavu. To znamená, že potřebují kyslík nebo zvýšenou péči. V těžkém stavu, včetně jednotek intenzivní péče, je pak teď 16 všech hospitalizovaných. V nemocnici lidé stráví v průměru 10 dnů. Pokud je ale průběh komplikovaný a člověk potřebuje intenzivní péči, je hospitalizace většinou delší. Část pacientů navíc v nemocnici zůstává ještě dál, a to kvůli problémům způsobeným nemocí COVID-19. Nemocnice teď v pracovní dny přijímají asi 700 nových pacientů s COVIDem. Postupně jich ale stále víc a víc propouští. Nicméně tlak na zdravotnictví ještě bude při nejmenším týdny velkých. Bude pomalu, velmi pomalu klesat zátěž nemocnic. Dokonce tento týden určitě ještě poroste a nemocnice bohužel ve stále velké zátěži, byť třeba už bude klesat, ale pořád to bude dost velká zátěž i během Vánoc. Větší riziko hospitalizace je u neočkovaných. Za poslední týden lékaři hospitalizovali 103 neočkovaných na 100 000 lidí, kteří vakcínu nedostali. Naopak očkovaných bylo 3,5 krát méně. Neočkovaní jsou zároveň mladší, v průměru je je 62 let. Očkovaným je pak v průměru o 10 let víc. Ještě větší rozdíly na jednotkách intenzivní péče. Po přepočtu na 100 000 lidí v dané skupině je neočkovaných pětkrát víc. Jenže právě těchto intenzivních lůžek je jen omezený počet a jsou potřeba třeba i po složitých operacích. Když jsou ale tato lůžka plná, musí se složité operace odkládat. My musíme fungovat v normálním režimu, to znamená, když se dělají operace, které následně vyžadují hospitalizaci na Áru, musíme na to mít kapacity. Když se stane auto nehoda, musíme mít kapacitu ty pacienty přijmout, takže ty covidové nemocní jsou vlastně jakoby na drámec. Rozhodně tedy neplatí, že nemoc jednoho neovlivňuje případnou pomoc pro druhého. A to bez ohledu na velké zatížení zdravotníků. Přeji vám klidný večer.